Dobrý den, dámy a pánové, dneska uvidíte speedrun 4. Takže čau lidi, já jsem Mrda a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tu na speedrun 4, bohužel s nikým, ale uvidíme. A dneska si to zahráme, dneska si to dáme, prostě chápete, s hudbičkou a můžeme i na to. Já vám tady prostě máte hry a jdeme na to. Tady bohužel ani není hudba, takže je to blbá. Nevím, ale byla tady, ale jsem to jasně to. Ještě nevím, ale ona se mi to nevážně seklo, já ještě nevím. Takže v pohodě, já musím tady mít jen hudbu, tak já se čekám, to nevím, by nebylo jinak video, by to bylo jen tak nějak. Ne. Lidi, dlouho nebylo video, omlouvám se strašně, protože neměl jsem vůbec čas a prostě ani nebyla moc chuť. Neměl jsem moc chuť a tak se za to omlouvám. Doufám, že teď a budu videa spíš. Že budou dobré, se vám budou líbit. Já jsem tady přeskočil to tušňák a nos. Ne! Nechápu, jak to jako mám držet, abych neumřel, nebo... No, já vím, že to jde, ale... Ne! Lidi, zkusme to dát, ono, to je taky hack. No, hack prostě. Že vždycky takhle doběhnete potom. Ono to jde, ale je to docela hardcore. Je to normálně, že nepodvádět. Zkušenosti ze speedrunu, tyhle. To je tak hrozně velké, že nikdo nemá. Lidi, nepodařilo se mi... ne! Lidi, promiňte, nepodařilo se mi stáhnout žádný... lidi, pardon! Ježišmarja, tak teďka jsem si to vůbec nevšiml. Doufám, že to nebylo tak celou dobu. Lidi... Omlouvám se, já jsem nezajímal žádný program, protože já jsem se díval na programy, tak se mi to prostě vůbec nechce nějak to. Vůbec se mi nechce nějak to, takže to budu muset... pardon. Ježišmarja, lidi! Já bych to dal, já tady jenom povídám.
že se dneska vůbec nikam nedostanem jinak. To jsem už to. A že se mi vůbec nepodařilo stáhnout nějaký ten program. Jako podařilo se mi stáhnout třeba Fraps, ale že se mi to strašně lagovalo, třeba to video, že jsem ho natočil. A když jsem ho jako natáčel, tak se mi třeba vůbec nelagovalo. To je také divné, tak jsem to prostě už nechal, už jsem na to kašlal, že? A... Takže takhle. Hraje Nine Cat, Silver. To je moje oblíbené lidi, oblíbené, to je moje, to je ideální, to je nikde spadu. Tady lidi taky není hudba. Už je dobré. Ještě nějaké ty si koupit, asi šetřím asi na ten trovaník, ještě tady 800 dolarů, tak. Není to zase tak těžké na to. Chápete prostě. Toto. Vím, že to ještě dneska vydám, protože dlouho nebylo video a už mi klesají odběry. Proč to říkám takhle na videu, nevím proč, ale prostě už mi to klesá. Já jsem 44 a teďka mám 41, takže doufám, že se vám toto video bude líbit a budu rád strašně moc za odběr, protože já vím, že já nemám vůbec kvalitní videa, protože natáčím to přes, prostě chápete, přes normální kameru a já vím, že to není vůbec dobré. Vím, že se vám ty... Ježišmarja, se nemůžu hýbat. Že se vám ty videa vůbec nelíbí, tak se vám strašně omlouvám tu kvalitu a takové. Já se vážně pokusím ještě, mi dejte jednu šanci si nějak vážně stáhnout nějaký program, ale nedávejte tomu naději moc. Když já si stáhnu nějaký program, tak buď ho neumím nějak nastavit, anebo prostě se mi to laguje. O, tady je dobrá hudba. Co to je easy kolo? Sakra! Můžu chodit, sakra! Já jsem. Jak já můžu skákat, já se vůbec nesoustředím. O, co to bylo? Ne!
Lidi, co to bylo? Tak nic. Dobré, dobré. Maria, mě tady, lidi, mě tady, kdybyste si všimli, že tady mi něco skáče, tak to je furt nějaké obrázky o Twitteru. Je to, já nevím, já asi ten Twitter nomás zruším, protože to je furt nějaké obrázky aj ve videu, já se strašně toto omlouvám. To je hrozná, lidi. Já za to prostě nemůžu. Tak dáme do 20. kola, asi to ukončíme, a když tak to můžeme dokončit příště. Desmačky, já jsem... 11. Doufám, že neumřu, protože já se teďka dívám. Ne! Já jsem tam... Lidi, já jsem tam... Ne. Lidi, já jsem tam... O, já se prostě dívám... Já jsem ve 12. Aha. Tak já se omylem prostě tam dívám a najednou mi to... Přeskročíme se! Lidi... Jen do toho 20. Ne, to běhnu. Můžeme jedna minut ještě. Tohleto video se bude jmenovat Rage. Jo. Mám Rage, já tam prostě nedoběhnu. Nejsem největší profík. To je docela i takové. Kdybych já tak budu neskočil. To dám na první pokus. To se nepočítá. Já to neznám, já jsem ten speedrun dva roky nehrál. Lidi, tak já nevím. Já jsem to chtěl dokončit aspoň, ale... Ne! Co to vys... Lidi! Lidi, a už na to nemám nervy. Lidi, v druhém díle, nebo v druhé části to dokončíme, protože už mě to nebaví natáčet. V druhém dílu spíš. Pokud se vám video líbilo, dejte, nezapomeňte dát like, odběr, pokud se popřípadně video sdílejte. Já děkuju za slednutí tohoto videa. Já se vám učím a u dalšího videa. Čus! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.